Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Den. Takže, já se jmenuji... Wow, už máš to připravený, ty jsi mluvit sama, tak pojď. Já se jmenuji Klára Císařová, je mi 17 let, pocházím z Brna, bydlím s babičkou a jako podporu tady mám s sebou od přítele sestru se 6měsíčním synem. A proč bydlíš s babičkou? Protože mi mamka ve 4 letech umřela a teďka se o mě nechce starat. Tak se na ně vyprdni. A s babičkou to funguje všechno tak, jak má. Jo. Je to, je to dobrý. Můžu začít? To je ale krásná žena však. Já se na tebe nemůžu vynadívat. Jsi naprosto nádherná. Děkuju. Tak pojď. All is fair, love and war, but all I do is love you more. All love is crazy, unhealthy, but I can't keep from you, baby. So you say, why I even bother? Set this love, set me on fire. Můžeš to ještě zaspět teraz a... All is fair, love ain't war, but all I do is love you more. All love is crazy, unhealthy, but I can't keep from you, baby. So you say, why I even lie? Set this love, set me on fire. How I wish you'd be the victim, so you see. Si sa to naučila rytmicky v nejakom divnom... Ja vím. ...móde. Poď ďalej, daj niečo iné. Oh. Búh ví, že ty schody, co jdou v nebe, scházím tvým opojení. Búh ví, že ty schody, co jdou z nebe, scházím tvým opojení. Není to dokonalý. Není to, ty nemáš podle mě nějaký úplně, jako nějaký strašně jako velký hlas. Ale máš něco, co mě, máš v sobě něco, co mě jako nějakým způsobem strašně jako baví. Strašně pěkně vypadáš a myslím si, že se s tebou dá strašně jako dobře pracovat. Myslím si, že máš taky trému, to je jako vidět na tobě, ale to není žádný jakoby problém, ale mně se to moc líbilo. Děkuju moc. Já třeba za sebe mně se líbí tvůj hlas, jak už zmínil Mati, vypadáš krásně, působíš milé, příjemně, působíš jako hodný člověk. Co říká Katka? Tu trému ti fakt nezávidím. Ja veľmi dobre viem, čo to je. Ver mi. Akože to sú hodiny presedené na záchode pred takýmito vystúpeniami. A nebo v krčme. Nebo obojí. V každom prípade trošku bojujem s tým ten tvoj rytmus. To je taká... Rytmus môj kamarát, my tomu hovoríme u nás. A v tej českej písni, co to bolo dobrý? Mm. Ale až v tej českej písni. Mm-hmm. To súhlasím. Uvoľni sa. Počúvaj tie pesničky tak, ako sú napísané. Hlavne rytmicky, daj sa na to pozor. Všetci to cítime tu, čo sme štyria. Že ti to tam skrátka hapruje, že si spomalená. Tie pesničky majú svoj rytmus. Spievaj. Nie si úplne márna. A hlavne chcem na tvojho otca v tejto chvíli. Takže podľa mňa postupuješ a u mňa si... U mňa áno. While I'm wide-eyed and I'm so damn caught in the middle. U mě na 100% ano. Děkuju. Ano. 4x ano, vidíme se. Ano, postupuješ. Joj, bože můj, to je strašné. Ale blázni, počkejte, nebo... Já vím, jak ti je, fakt vím. Já nechci dělat tady nějaký... Děkuji. Máš vůbec rád. Ahoj. Těšíme se na tebe. Já na vás taky. Papa, ahoj. To je strašné, oni to...
Alo se rozhodl Kláze udělit ještě jednu radu. Ahoj. Jsi to člověk. Jsi dobré. Ty jsi čudnáč. Ty jsi čudnáč. Ty jsi dobrý. Ty jsi Chlapeček. Dobrý. Nemáš ľahký život, dobre? Uh-huh. Skúsime to urobiť tak, aby to bolo dobre ďalšie týždne. Nájdi si dobrého človeka, ktorý ti poradí v rámci rytmiku. To je najdôležitejšie, lebo plávaš tam. Máš na to, aby si to urobila, máš len mesiac na to. Skús toho dať všetko a skús si nájsť niekoho, kto ti môže poradiť, dobre? OK? Jo. Dobre, čau, drž sa. Ďakujem moc.